Kdyby se dostanou, bude na to. Myslím, že veřejnost se může zapojit. Jo, tak jo. Ještě jenom, Petře, jenom se můžu vyprávět, protože jeho poslední rada před tím tuhle zastupitelstvem. Měla být ještě následný týden a vzhledem k tomu, že začínala i byly na hrách, tak už jsem se... No, jsme právě s tím počítali, jako tak, že jim bylo, že jako by týden před... Měla být týden před tím, ale jsou hory, a... No, nebo 30. Na 30. to máme, vy jste dali na 30. Jo, jo. My jsme počítali, že bude ještě další týden v středu, ale protože my jsme se neslyšeli.